Rusu. No. Jmenuje se Rus. On. Ten chameleon. To záleží na spoustě věcí. Ten chameleon. Ten chameleon. Je to jasný. Chceš si to dostat se mnou na první rande, co? Or ta chameleonka. Jsi natržená. A ten chameleon. Víš tady frajer, aby si se rozmohla zapíčat. Ten chameleon. Yeah. Zelený. A mrštný jako prase. A má velkou okno. Velkou oko. Má možná velký okno. One is oko, more oči. Pojď, neboj se. Teď se ti pověsí na mobil. Ale už, ne, už jde na něj. On vůbec nechce být na něj. Teď pojď na flašku. Dobrý večer, pane, poslouchej. Všechno? To pak, jste nějaká sklepená. Sáno po Martině, jen prstu určitě. No, vůbec nezajímám, očividně. Vy máte pana primáře? Ahoj. Vidím, kde se na něj celý den vyptával, až se na ten kde se? Těši. Už se hejpe? You go on the shoulder. Dneska to prostě nevíde. Co děti, všechno pořádku? Jo, jsem jim před večeří pohádku na DVD. No jo, už je to tady.